Chcete odesílat své zásilky levně, bez zbytečného papírování, dlouhých front a únavného čekání? S novou službou Mezi námi vám k tomu stačí mobilní telefon a online platební karta. A jak na to? V Google Play nebo App Store si stáhněte aplikaci Zásilkovna a zadejte své jméno, telefon a e-mail. Aplikace automaticky zobrazí vaše aktuálně doručované zásilky, nabídne jejich historii a nově i možnost jejich odeslání. Samotné odeslání zásilky je doslova na pár kliků. Stačí zadat jméno příjemce, jeho telefon a e-mail, vybrat cílové výdejní místo, popřípadě doplňkové služby, jako je vyšší hodnota zboží nebo zásilka s dobírkou. Cenu vidíte vždy přehledně a bez skrytých poplatků. Placení je rychlé, bezpečné a probíhá skrze online platební kartu. Po zaplacení je zásilka vložena k nám do systému, což vám potvrdí vygenerované heslo. Pak už stačí pouze zásilku správně zabalit a donést ji na nejbližší podací místo zásilkovny, kde si ji obsluha po sdělení vygenerovaného hesla převezme. A to je vše? Žádné papírování, žádný tisk štítku, žádné fronty ani čekání. A navíc za super cenu od 65 korun. Mezi námi. Nová služba od zásilkovny. Stahujte v Google Play nebo App Store.